Ano, už loni jsme... Traťový rekord, loni jsme se ho nedočkali. David Komárek a absolutním vítězem dnešního závodu se stal Miloš Beneš. Zopakujeme, že Miloš Beneš dneska dvakrát překonal traťový rekord, pro toto šampáňo je větší než včera. Gratulujeme. Champagne is prize for new track record. Gratulujeme všem oceněným městům.